My jsme Greco a tohle je náš příběh. Když by v roce 1925, tedy v roce, kdy se v Rakousku začal používat šiling, zakladatelům firmy Greco někdo vyprávěl o tom, co budeme dělat za desítky let, určitě by nevěřili. Začali jsme s jednou pobočkou, tužkou, papírem a jedním telefonem na zdi a nyní dokážeme prakticky ze všech zemí východní a střední Evropy díky partnerům pokrýt téměř celý svět. Začali jsme s vídeňským dialektem a nyní hovoříme desítkami jazyků. Začali jsme pojišťováním místních firem a nyní spolupracujeme s firmami miliardových obratů po celém světě. Největší posun ovšem za uplynulé desítky let nastal v rozšíření našich služeb. Zatímco na začátku byla touha vytvořit dobré pojištění, dnes jsme i partnerem pro konzultaci klientských rizik. Ať podnikáte v jakémkoliv odvětví, naši špičkoví odborníci chtějí vašim rizikům především předcházet. Uděláme hloubkovou analýzu, kterou pečlivě vyhodnotíme a nastavíme procesy, jak předejít škodní události. Když už ke škodě, nedej Bůh, dojde, tak díky vlastní podpoře u likvidace pomůžeme vaší firmě naskočit zpět tak, že si toho možná ani nevšimnete. Naše statistiky ukazují, že naši klienti mají díky našemu risk managementu nižší škodní průběh, než je tržní průměr. Díky tomu nečelí nečekanému navyšování pojistného. Zajišťujeme bezpečnou a udržitelnou budoucnost vašeho podnikání. Jsme vždy připraveni na aktuální výzvy, jako je například kybernetická bezpečnost, ale třeba i rizika z pohledu ESG. Nejdříve řešíme vaše rizika, až poté pojištění. Takže se může stát, že spolu strávíme celý den a nakonec vám místo drahé pojistky proti vloupání doporučíme zvýšit plot. Po celou dobu se vším naším podnikáním vine modrá nit touhy být oporou pro naše zákazníky. Jsme Greco, ensuring the future.